Zástupci města Kuřimi a veřejnosti položili 8. května květiny v den ukončení druhé světové války v Evropě u pomníku na náměstí 1. května, kde jsme byli s kamerou. Zaznamenali jsme zdejší pietní akt. Po slavnostním, ale zcela neformálním úvodu místostarosty města Kuřimi Davidovi Holmanovi hymnu zaspíval kuřimský pěvecký sbor Alegria. Přidal k tomu ještě další dvě písně. Z upomníku na náměstí Osvobození a o ty jebáčka u měšťanky jsme s kamerou nebyli, protože jsme spěchali do Přísnotic, kde závodili naši mladí kuřimští hasiči v okresní lize mládeže. Vážené dámy a pánové, vážení spoluobčané, připomínáme si 72. výročí konce druhé světové války. 72krát již při této příležitosti zaznívala z úst představitelů města slova o hrůzách a obětech této války, o osvoboditelích, o míru, v různých dobách s různými akcenty. Nikdy to nestratí svůj smysl. Přesto mi dnes dovolte uctít památku osvoboditelů a obětí druhé světové války prostým přečtením 27 jmén. Jsou to jména našich spoluobčanů, kteří položili své životy za vlast, za nás a naši budoucnost. Jaroslav Bělehrad, František Vořák, Bohumil Filka, Miroslav Filka, Matěj Formánek, Josef Hála, Ludmila Hálová, Josef Hnědý, Václav Hrazděra, Rotný Oto Jebáček, Josefa Kalinová, Dobromila Kovaříková, Miloš Krejčí, Jindřich Mařa, Martin Ondráček, Františka Pálková, Anna Saulová, Antonín Slanina, Leopold Slanina, Růžena Slaninová, Marie Stosiusová, Jaroslav Studený, Jaroslav Štarha, doktor Hinek Pališ, Alena Vitulová, Anna Vitulová, Františka Matáčková. Čest jejich památce. Když na těžké pohledu zavolí mě srdce.
skrze louny verbovali pod rakouny. Ti kamulí zelení, ti jsou mé potěšení. Nevěděl jsem, co mám dělat, mám-li taky koně sedlat. Nevěděl jsem, co mám dělat, mám-li taky koně sedlat. Pod kovičky klapany, černé oči plakaly. Černé oči, že vy je pláčete, že vy je ho nebudete. Černé oči, co pláčete, že vy je ho nebudete. Nic nepláčte pro něho, pánu dávám jiného. Byli jsme však v Moravských Kninicích, kde se uskutečnila slavnost 9. května, v den skutečného osvobození obce Moravské Kninice, ale i našeho města Kuřimi. Konfliktu, který znamenal bezprecedentní teror, nenávratně zlikvidoval společnost a kulturu a připravil půdu pro další dlouhá desetiletí nové totality. Konfliktu, který zasáhl téměř celý svět a vyžádal si milionové oběti na život. Úctě ke všem padlým si proto nyní připomeňme také oběti, které si válka vyžádala přímo v Moravských Kninicích. Oldřich Vlk, popraven v Kounicových kolejích Brně. Oldřich Joukal zahynul v koncentračním táboře. František Helák zahynul v Německu. Jakub Kučera zahynul v Německu. Aloisie Kučerová zahynula v Německu. Josef Juračka popraven v Německu. Antonín Kučera zabit střepinou granátu v Moravských Kninicích. Oldřich Kučera zabit střepinou granátu v Moravských Kninicích. František Hinský zabit střepinou granátu. Šimon Ondráček zabit střepinou granátu. Miroslav Kratochvíl zabit střepinou granátu. Jan Pleskač zabit granátu. Čest její památce. Domov můj, země česká.